Jménem Společnosti pro zahradní a krajinářskou tvorbu vás vítám při sledování instruktážního videa na téma výsadba stromů a povýsadbový řez. Video je určené pro laickou veřejnost. Já se jmenuji Michal Braunč, po mé pravici Láďa, Petr, Pavel. Tak Láďo, na co musíme myslet, než vůbec začneme sázet strom? Tak v první řadě musíme se podívat na to místo, kam ho sázíme, říkáme tomu stanoviště, zjistit, co bude v konfliktu s tím stromem. Sítě, budovy, komunikace. Pak se podívat na tu půdu, která tam je, jestli je to přirozený terén, navážka, jaký je kvality, jestli je zhutněná, nezhutněná a podle toho budeme s tím stanovištěm dál pracovat. A konkrétně, když se budeme bavit o tomhle stanovišti? Tady je to takzvaná antropogenní půda, to znamená navážka, terén je zhutnělý, to stanoviště není moc ideální, není tady přirozeně vytvořená půda. To znamená, je tady trošku jílovitější půda, vylepšili jsme to dno jámy pískem, aby jsme zlepšili propustnost půdy. Udělali jsme tady nějaký záseky po stranách jámy. Ten hvězdicovitý tvar výsadbové jámy, ten je teda k čemu? Je to proto, aby ty kořeny mohly lépe prorůstat do okolního terénu. Půda je tady jílovitější a je tady obava z toho, aby tady ty kořeny se nestáčely kolem jámy, což může víc až k vývratu stromu. A určitě bych tady doporučil vylepšení stanoviště, nakypřit v nějakém prokořenitelném prostoru tu půdu do hloubky 50-60 cm, vylepšit ji pískem, případně biouhlem. Tady si myslím, že nutně ani kompost není potřeba. A takové úpravy jsou potřeba vždy? A rozhodně ne. Když je dobrý terén, nemusíme vylepšovat vůbec. Naopak v nějakých hodně kamenitých, písčitých půdách ten jíl může být velmi užitečná věc pro zadržení vody. Takže vždycky se musíme podívat na zem, která je tam na místě a podle toho ji vylepšovat. A v jakém pořadí to tam budeme dávat zpátky? Budeme to dávat v pořadí ta spodní zem do spod, vrchní zem nahoru a trn do jámy vůbec nepřijde. Petře, je tenhle stromeček v pořádku? Je pro výsadbu vhodný? Ano, na první pohled ano. Začneme od spoda, jednoduše v bodech. Vidíme kompaktní bal, úměrný velikosti kmínku. Strom je obalený v jutě, aby nevysychal. Z druhé strany je zabalený v drátěném pletivu, žíhané, aby se rozpadlo postupně v zemi. Jak vidíme, bal je kompaktní, kmínek se v něm nějakým způsobem nevyklá, je rovný, nepoškozený, strom je v pořádku. Na korunku se podíváme později, teďka si změříme výšku balu a usazení stromu v jámě. Takže to jsme na nějakých 35 cm. Teďka to samozřejmě ušlapeme, jak nám to sedí. My už jsme si to předtím připravili. Jasně. To trošku udupeme. Super. Nyní strom přemístíme do jámy. Se stromem vždycky manipulujeme pomocí háků a nebo popruhů. Vždycky a výhradně za bal. Kmínek pouze přidržujeme, tak aby se nepoškodil. Tak. Strom máme v jámě, zase si ho změříme, jestli ho máme tak akorát z úrovní terénu. Vidíme, že jsme nepatrně výš, tak to Láďa na stranu, my si to tady odhrábnu. Tak. Výborně. Tak. Výška ideální. Stromeček jsme si naklonili, abychom se mohli podívat na korunku. Korunka je svázaná. Proč, Pavle? Korunka se svazuje už ve školce, je to kvůli ochraně a kvůli transportu a teď je ten správný čas ji rozbalit. Tak jdeme na to. Tak Pavle, korunu jsme si uvolnili, co dál? Korunka ještě stále trochu drží tvar od toho svázání, ale vidíme, že korunka je dobře založená ze školky, má dostatek bočních větví, má jednu průběžnou hlavní osu. Vidíme tady také řezy, které probíhají ve školce v rámci pěstování a my
při té výsadbě ještě budeme provádět řez. A primárně budeme odstraňovat věci, které jsou třeba poškozené od transportu, Ano. nebo třeba větve, které mají ostré nasazení se zarůstající kůrou a mohly by v budoucnu způsobit problémy. Láďo, vidím, že stromeček už je narašený. Je to problém? Ideální termín pro výsadbu je podzim, jaro je možné. Tady jsme záměrně zvolili hraniční stádium narašení stromu pro ještě vhodnou výsadbu. Láďo, když máme ten stromeček takhle pěkně položený, můžeme si ho ostříhat hned? Ano, je to výborné řešení, většinou to tak děláme, ale dneska si ho pro lepší kontext ostříháme po výsadbě ze štafliček. Takže teď si usadíme strom. Kontrolujeme znovu hloubku. Jo. Pavle, tak strom máme v jámě. Je jedno, jak ho tam usadíme? Je důležité zjistit si, jaké máme případné potenciální konflikty a ten strom vhodně orientovat. V tomto případě, kdybychom si řekli, že tady je třeba silnice, tak je dobré ho natočit tím směrem, kde máme nejméně větví, protože nám to usnadní práci při následném pěstování a při řezu korunky. Jasně. A vyřešíme tím ty konflikty. Teď máme strom nastavený tou částí, kde je nejméně větví, takže se nám v budoucnu bude dobře dělat ten provozní profil třeba na tou potenciální komunikací. Tady je to celkem jedno. Do otevřené jámy si dáme kůly, aby jsme nepoškodili potom bál. Pro lepší hospodaření s vodou můžeme přidávat hydroabsorbent. Dneska je to standardní ho přidávat. Musíme ho promíchat do zeminy. Nasypanou zem průběžně sešlapáváme. Teď nastává čas pro uvolnění balu, kdy je nutné přestřihnout vázací dráty a teď jámu prolejeme. Pro zálivku u takovéhoto stromu potřebujeme zhruba 100 litrů vody na zalití. Zaléváme do otevřené jámy, půda se nám lépe sedne a vidíme, jak se nám dobře vsakuje. V tomto okamžiku už můžeme začít řešit mísu, aby té vody tam bylo opravdu dost, aby nám neutekla. Dosypanou zeminu sešlápneme. Strom máme tedy v zemi a teď se pojďme podívat na jednotlivé operace, které proběhly a ještě proběhnou, k tomu, aby se strom na stanovišti dobře ujal. Vidíme kořenový krček, to je přechod mezi kmenem a kořeny. Musí být umístěn zároveň s terénem, kdyby byl strom příliš utopený, špatně by rostl a mohl by i uhynout. Zasypali jsme ho postupně po vrstvách, spodní část do spodu, vrchní část do vrchu, vylepšili jsme půdu, vytvořili jsme zálivkovou mísu, zalili jsme strom do otevřené jámy. Zálivková mísa je otevřená ve směru svahu, aby do ní mohla natékat voda. Strom máme vysazený, kotvení je několikero druhů, my jsme v tomto případě použili nízké kotvení za příčky. Příčky jsou v horní části i ve spodní části pro zpevnění. Použili jsme úvazek, který je vzájemně provázaný, je vlastně odolný proti UV záření. Ochranu kmene jsme řešili nátěrem. Mísu jsme dostatečně zamulčovali proti prorůstání plevel, držení vlhkosti, s tím, že mocnost by měla být kolem 5–10 cm, ale podstatné je, aby vlastně se nenacházela v prostoru té báze kmene a nenaléhala na něj. Jak už jsme říkali, strom můžeme ořezat buď to na zemi těsně před výsadbou, anebo pokud chceme mít souvislosti, řežeme strom už ve vzpřímené poloze z žebříku. A co se týká řezu stromů po výsadbě, máme celou řadu způsobů a přístupů od toho, že strom neřežeme vůbec, až po to, kdy strom řežeme poměrně hodně. V tomto případě si ukážeme konkrétní strom
Toto je likvidambar s krásně založenou korunou, kdy zásah do té korunky už bude v podstatě pouze charakteru pěstebního. Před řezem stromu je potřeba si nářadí vydezinfikovat čistým alkoholem proti přenosu chorob. Musíme rozlišovat, jestli řežeme z důvodů pěstebních anebo z důvodů kompenzačních. Tento strom s balem má velmi dobře vyvinutý kořenový systém a není bezprostředně nutné řezat z důvodu kompenzace ztráty kořenů, ale je zde celá řada věcí pěstebních, které musíme zohlednit. V první řadě odstraňujeme větve, které jsou poškozené, takže odstříhávám výhon, který má poškozenou část v okamžiku, kdy se strom transportoval, a potom odstraňujeme větve, které jsou nevhodně postavené, jako byla tato větev, která má velmi ostrý úhel nasazení se zarůstající kůrou. Vždycky primárně odstraníme celé větve, takže začneme větví, která je ve velmi ostrém úhlu nasazení. Odstraníme až do toho místa, kde je kůra zarostlá. A nyní budeme směřovat všechny větve směrem ven. Tady třeba v tomto případě máme větev, která je nasazená zde, ale většina větví zasahuje směrem do strany, takže tuto větev zakrátíme a zároveň tím řešíme problém velmi ostrého úhlu nasazení, které by v budoucnu mohlo způsobit zarůstání kůry a omezování srůstu větve s kmenem. Taková větev se pak v budoucnu může rozlomit. I tuto větev, která jde hodně doprava, odstraňujeme a směřujeme ji směrem sem. Pak odstraníme větve, které směřují směrem do korunky, které jsou strukturálně nevhodné, což je třeba tato větvička, ale úplně typickým příkladem je tato větvička, která směřuje dovnitř do koruny. Snažíme se, aby ty jednotlivé větve se odklánily od té hlavní osy, a toho můžeme docílit tím, že ty jednotlivé větve zakrátíme na postranní větvičku, tak aby nám tady nezůstal pahýlek a aby ta větev byla odkloněná od té hlavní osy. A to můžeme udělat u celé řady těch větví. A postupujeme vzhůru. Opět ty, které zahušťují korunku, vystřiháváme. Tady máme opět velmi ostrý úhel nasazení. Zakracujeme a odkrálníme směrem ven. V tomto případě máme 3 paralelní větve nad sebou, takže zakrátíme ještě o patro níž. A dostáváme se k té horní části, k tomu terminálu. Tato zahušťuje dovnitř korunky. Tady máme konkurenční větev a tady zakracujeme na postranní pupen, tak, aby tato větev nebyla příliš velkou konkurencí. A v tomto případě nám pokračuje terminál. Do terminálu standardním způsobem nezasahujeme, pokud je vyvinutý, je vzpřímený a větví se nám, tak není důvod ho zakracovat. Terminál zakracujeme jako pěstební zásah ve výjimečných případech, pokud jsou ty výhony velmi bujné a nerozvětvené, tak proto, aby se nám větvil právě v té horní části, ho potom řízeným způsobem můžeme zakrátit. Tady vidíme množství větviček, které jsme odřezali v rámci toho řezu po výsadbě, a je třeba říci, že toto množství bohatě pokrývá potřebu kompenzace ztráty kořenů, ke kterým došlo v té školce, ale to množství nebylo ani tak limitováno právě tím typem toho výsadbového materiálu, ale tou potřebou těch pěstebních zásahů v té koruně stromu. V tomto výukovém videu jsme měli možnost se podívat na modelovou výsadbu stromů a povýsadbového řezu. Děkuji všem spolupracovníkům, děkuji všem, kteří nám tuto výsadbu umožnili, děkuji firmě Arboeco za dodaný výsadbový materiál a jménem Společnosti pro zahradní a krajinářskou tvorbu se s vámi těším na viděnou u dalšího výukového videa.